Vítej v 11. díle letní výzvy. No, protože nesvítí slunko a ty máš brýle. Já mám brýle, protože nic nevidím a jsem černý. Že není slunko, no, jsi černý. Oči mám černé, jako. To jo, oči. No, oči, protože máš tak velké oči, ty vole. A nebo můžeme jít ještě směr na Kaufland. Kaufland! Jako to je vynikající na Kaufland, když žijeme na Kaufland. Kde žijeme v Kaufu, no? Žijeme v Kaufu. Tady žijeme, jo? Posedět na té, já se říkám, posedět. A pojď natočit sem a tam. No, jasně. Pojď natočit ty prvce. Takže v Karolíně na terasu se jde posedět, požívat, popít, pokecat. Popít, tak alkohol jako základ. No. Na sluníčku. Ještě aby jsme to koupili, jako na sluníčku není, protože dělám ní, dobře. Těch největších bedrach, tak jsou dvojci. Na stole, tak lidi, uvidíme, co máme. Tak na terase, vedle nás, slivovice. Lidi, tak tady byla přeštěrem bomba, někdo ji nahlásil. Tak, a bylo tak to dokumentu sám, vole. To. Lidi, hej, zdaletíme, to se musíš si... na mě a ne na něj. Na to mám jít. Já mám jít na tebe, vole, když já to držím. No jako, tak já si těžko to udržím, když tohle to. No a Karolina přímo za mnou. To je obchodní centrum, největší obchodní centrum v Ostravě, třetím největším městě v Česku. České republika, nuž. Není možný. Je to možný. To se jenom říká lidi. To se říká. No, že Ostrava je největší. To je smůla. Není největší, ale když se to bude hlavní město, tak by se to možná i tak dalo trošku dělat. Ne, dalo. Malinko. Jo, a nejvíce místa zabírá jen ta Karolina. Tak. Není to, že ale já se teď nějak trošku chvíli zůstřením, že jsem od tady trochu možný. Jo, protože teď už to začíná. A kameru natačí a lidi se dívají. Lidi se dívají, tak já se lidi posledu. Ty má, ty si to dělají. Kolik tam mám? 5-6 minut. Hej, a teď to vypni a pak to zase zapni. Já zapnu. Teď to vypni, vole. Když to nechám tam. No. Zapne. Že auto tu je, vole, že tam bude, ty si vůbec. Auta, tam bude, a ty jdeš. A to prostě nechci. No, co to dělá, nebo? Víš, pojď dál. Když chodí, tak musíš jít, ne? No. Ty to zblížíš, zaklidíš, no. A jdu chodí, že dívají, co blbne. No a to. Máš se zvyknout na nový život. To. No, nový život. Nový životní styl. To tady experimentuješ. 21. století, to si znamená, že musím říct, co chceš a nechceš. Experimentuješ. Jdu mít brýle. No, jako já. Ne, takhle je vnusno, ne. To baléš, jak to chci. Ej, já nevím. Ty hnusné. Ale asi kolik stály? 500? Přesně, asi tak. Cože jo? No to jo, připíš. Tak to vyzvolím. Kolik bys chtěl, jak na stopku? To víš, že ne, ty po zlatce ne, vole, za 20 tisíc, vole. Tak to jsem kupoval nějaká za 20 tisíc. Vidíte, lidi, jsem bohatý tady.